Aby i vaše kroky našly ten správný cíl, vám přeje Komerční banka. Vážení diváci, je tu opět pátek a s ním i náš pravidelný pořad o inspirativních osudech předních českých a moravských podnikatelů. Tentokrát se setkáváme s panem Otakarem Jiránkem a firmou Country Life. Ředitel a zakladatel společnosti Country Life, pan Otakar Jiránek, je původním povoláním fotograf. Ze dne na den ovšem pověsil tuto profesi na hřebík a začal se věnovat zdravé výživě a biopotravinám. Dnes má za sebou 20-letou zkušenost s prodejem biopotravin na českém trhu. Do obchodování se pustil s vizí a nesmírným odhodláním, které ho doposud nepustilo. Výsledkem jeho dlouholetého snažení je komplexní ekologické hospodaření od ekofarmy přes pekárnu až po obchody a restaurace s biopotravinami. Pan Jiránek je prostě pan bio. Jak jste se jako fotograf dostal k biopotravinám? Vždycky jsem toužil dělat něco, co by bylo prospěšný pro lidi, a tak jsem se rozhodl vlastně v tom roce 90, kdy jsem se setkal s lidmi z Country Life ve Francii a kdy došlo k takovému zajiskření, že něco takového musíme udělat u nás. Dobře, ty začátky nemohly být lehké. Jak jste sebral prostředky na začátek biobiznesu? No právě ty začátky byly relativně lehké v tom smyslu, že já jsem byl tím, že jsem byl na volné noze jako fotograf, aha, tak jsem byl připraven na určité dobrodružství životem. A v podstatě rozjížděli jsme to, dá se říct, doslova od píky, od nuly, kdy jsme rok a čtvrt s rodinou žili bez příjmu a já jsem rozprodával svoje vybavení, co jsem budoval předtím 10 let. A podařil se takový zázrak, že dodavatelé, tehdy mě převážně z Francie, protože tady skoro nic nebylo na trhu, nám dali na fakturu, což dnes vidím stále jako zázrak. A nám se podařilo to včas prodat, než byla ta faktura splatná. Jak vás přivítala země Bůčku a Vlašáku? Tak bylo to docela příjemné orat vlastně panenské pole. No. V podstatě nebyla tady konkurence v tomhletom směru a my, když jsme otevírali tu první prodejnu, tak od prvního otevření klíčem té prodejny tak byla plná. Teď jsme ve skladu. Kolik je tu položek? Je tady asi 2000 položek, z toho 1500 potravinových a asi 500 ekologických čistících prostředků, přírodní kosmetiky, biokosmetiky a aromaterapie. Je to konečné číslo, nebo ještě chystáte rozšíření sortimentu? Já si myslím, že to není konečné číslo. Já bych rád ještě rozšířoval sortiment, ale no, prozatím jsme omezení prostorem. Takže kolik takových skladů byste ještě uživili? Já si myslím, že několik takových skladů, protože sortiment na světovém trhu je mnohonásobně širší. A tu expanzi plánujete? Plánujeme, ale nevíme ještě, jak se podaří. Potřebovali bychom nějakého partnera na to. Každopádně vám držíme palce. Ještě mi řekněte, pane Jiránku, co z toho, co tu vidíme, je vaše nejoblíbenější věc? Je to takovým mým každodenním chlebíčkem a jsou to sojové jogurty, které jim téměř každý den ráno spolu s naším pšenično-žitným chlebem z pekárny. Mě baví i věci manuálně dělat. Nejenom vymýšlet, ale mít i tu ruku díle. Na co vztáhnete svou ruku v Country Life? V podstatě, když se budovalo, když se stavělo, tak jsem na to vztahoval ruku. Když se navrhovaly nějaké věci, tak taky jsem se snažil jako k tomu stáhnout ruku. Když jsme začínali obchodovat, tak jsem stál za pultem a v podstatě učil jsem své kolegy, co to je za produkty. Oni to neznali, takže se oni odezírali ode mě a učili se vlastně, co říkat těm produktům. Jaké je vaše tajemství úspěchu? Tak je to nejdřív získat vizi, konkrétní vizi, a za tou vizi jít i přes všechny těžkosti a být vytrvalý, houževnatý a trpělivý, protože ne vždycky se úspěch dostaví, je tam celá řada problémů, kterými se musíte potýkat. A co je nejvíc motivující a co vidím jako osobně největší úspěch, že to mění životy lidí. A to je věc, která je dokáže motivovat i přes všechny ty těžkosti a v tomhle vidím i boží požehnání. Dámy a pánové,
To byl pan Otakar Jiránek a Country Life.